Luca! Dobré, jste tady, já to nevěděl. Já až teď to říkám. Pane Miláčka. To máš novýho. No. Holka si ho vzala, no protože kamarád jí. On neměl kde mít. Ty jsi mě poznal ze zadu, a nestála v tom hudu, no tamhle no, Aničko, já jsem nekoukala, jsem čumila na holky, a já říkám, to nemůže být, a já jsem poprosila tady slečnu, jestli si můžu sednout, že to se nedá. A co to je? Yes! Argo! Juuu! To je kočka na hřišti. Kočka na hřišti. No ale ona jí strhla úplně. Tam musí mít odřený břicho. Ty ale to je těžký. Přivaž ho tady. Já ho tady přivážu, ale já jsem se snažila, on mě i smíkal tady. On mě tady smíkal. Já už jsem ho neudržela. Sedni si ještě jednou, ty mýte. Ne, nejsem vlastně špinavá. Blbečku jeden. Proč se nedělá? To je ten, jak říkají, ten prasopes. Ne, prasopes mají takový voupa. Tohle je americký stav. No, já jsem si dala pět šelíve. Zkrácený je mám, no, a vykoukaný. Uškrtí. Hajzle, hajzle. Nepůjdeš se mnou. Ty jsi se ní. Jo, to víš, jo. Nic se jí. Hezky se jí. Udobí, nebo tě zavřít. A kde je Radek? Radek je tátě. Dobrý den. No ale úplně mám co víš? Já jsem se snažila udržet, jsem ho neudržela, vole. Mě tady by usmíkal, idiot. No a jen bych ho zahrát. Zlobivej se. No protože ji na dálku poznám. To on byl líto. Jo, že dělala, jak ho nezná. Jo, ona se mi dělá. To si jí nedělí. A druhou chytnou. Aničko, aničko. Takže se musím udržet. Bude rozhodčí. Tak je pořád ta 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 by si zapojil do hry, on prostě vidí holky, on by si chtěl běhat s nima, že? Hlavně on je úplně šílený na Maťu Zagátou. Na Maťu Zagátou, to on je vidí a furt se s nima honí a hledá jako bytě a furt. A vy ho hlídá v tom vyskupovat. No je? On je jako hodnej, on je hodnej. Ale on mu je rok, že? Tak je to ještě štěně. No. Vůbec se tam nedívej. Hezky seď.
to zvolí s humorem. Ještě bude jenom fotka. To bude určitě jenom fotka. No a Gáta, tam mi dá. Tak tě se rvá. Ale jak všichni to holky sem koukali, jediná Agáta mi nápadně. Tohle uviděláš to? Nebo ho měla chytit, jo, když byl u něj. Se k němu nehlásil. Holky věděli, že to je jí. Anička asi jo, no. Anička se ho nebála, chytla ho. No, některý to věděli, že jo. I Ráďa ho minule viděla přece. Jak jsme byli na Strahově. Jo. A Ráďa přinesla něco na pečení. Vytáhnul. Jo, Radka. No. Jo, ona nehraje, ona to má zafejkovaný. Ona byla nějaká marotka, jo, Agáta. No, marotka. To je to z nohou. Z nohou, no. Jenom vtáhla. A už teď trénovala, no. Ty vole, jestli to dá potom do toho Holandska. Jo, nejde prý do Holandska. Ne, to je takové firma, to jede Hanákový Ale já vůbec nevím, kde jedou i ty starší žákyně. Jo, já nevím, jestli jste to jako jistý, ale oni to měli nějak s tím Slováckem, že? Tak nevím, jestli to byli Slováčko, že byli jedno. No ale já tě řeknu jednou, že když si fakt se na to netáhá. Jako on smá ty tendence tahá. Ty jsi jako nic a prosím tě. Teďkom jak hárej ty feny, tak jako, tak je to jako tahá, ale krávě. Ale jako na psivu jako není nějaký takový dům. Psiv, on se nervuje naopak jako, on je hodně hrozně. Akorát prostě ho nejvíce pěval, jako že by nějak extra poslouchal, že jakmile ho pustím. Tak se prostě sám vrátí, až když se uběhá. No, když to pivo má co dělat, člověče, má to nekrmte. Zase 2 metry! On teď tím právě to, měl nějaký průjem z nace. Podívej, sedni si, sedni si. Argo, pojď sem, vůbec tam nejde. Ještě urveš to hodně. Pojď! Ještě pojď! Sedni si, jsi na prdě. Sedni. A na to přijde. Ještě to mám dálku. To mám dálku. To je plát. Udej se nejspůj dohač. To byl ty dýchat. Ale to bude zvyklé. Ale nejde, každý plémen je, jak se to vychováte. Když bude to od mala učit k agresivitě, no tak pak by byl nebezpečný, ale on prostě není, on je hodný. My máme, děti vykluje, jako úplně. Sedni si. To je. Sedni.
Já jsem ještě ne, protože já jsem myslela, že tady nikdo nebude. Tak jsem ještě šla si tamhle na zmrzlinu, tam jak je natočenou. Že tady nikdo nebude, že už tady budu sama. Já neviděla ani Anička.